hlavní zárukou soudcovské nezávislosti je nějaká morální integrita samozřejmě toho soudce. Ale hned zápěti dodává, a to už je trošku kontroverzní, že hned tou druhou zárukou je právě vysoký plat soudců, který dosahuje právě trojnásobku a více toho běžného příjmu ve společnosti. A tam já už si nejsem jist, jestli prostě platí, že kdyby to bylo ne trojnásobek, ale dvou a půl násobek, že by byla ohrožena ta nezávislost.